radost. To je hustý, jsem si řekla. Já vůbec netuším. My jsme připraveni úplně na všechno, protože víme, že se to může jakýmkoliv způsobem zvrhnout, takže... Těšíme se na to. Ale nervozita je. Jestli ho to pořád tak ještě baví, ta show, protože už to dělá dlouho a dělá to dobře, tak jestli pořád má tu náladu pro to a to nadšení jako na začátku. A mě by zajímalo, jestli má nějakého hosta, který sem ještě nepřišel a chtěl by ho tady na tom gauči mít. Strašná nervóza, takže já jsem nervózní, ale zase se na druhou stranu hrozně těším. My jsme si dali skleničku proseka, abychom to odbourali, takže už je to lepší. Děkujeme.